Výuka oboru řezník-uzenář je vedena stejně jako u ostatních tříletých oborů. V prvním až třetím ročníku se střídá týden teoretické s týdnem praktické výuky. V rámci odborných předmětů je vyučována biologie a anatomie, technologie, výživa a ekonomika. Praktická výuka je spojena s praxí ve firmě Makovec a probíhá na 2 pracovištích. V Kostelci na Hané se žáci seznámují s zatečným provozem, tedy porážkou, bourárnou a drůbeži bourárnou. V Držovicích poznávají vlastní provoz. Začali jsme v rozpadlém stavení a bylo nás 10. Dnes je nás více než 1000. Tenkrát jsme poráželi 20 prasat denně. Dnes jich porážíme více než 1000. Žáci vyšších ročníků pracují pod vedením instruktorů a jsou zařazení do běžného provozu. Obor řezník-uzenář patří k vysoce žádaným oborům, který Olomoucký kraj podporuje vyplácením stipendia. Firma Makovec má velký zájem na výchově a vzdělávání budoucích zaměstnanců a žáky podporuje navíc dalším vlastním stipendijním programem. Uzeninu děláme tak, jak chutná nám a našim zákazníkům a nebudeme to měnit. Jsme 7. generace řezníků a pokračujeme v rodinné tradici. Po úspěšném vyučení mají místo ve firmě jisté. O kvalifikované řezníky je velký zájem i v dalších firmách, včetně obchodních řetězců. Uplatnění najdete i v zahraničí. Rozsekni to a přidej se k nám.